Původně jsme měli odlítat v 19.30. Máte zpoždění asi tak 3 hodiny? Odlet bude ve 22.30. Jedeme z Air Cairo a letenka stála 6200 korun. Kupovali jsme ji ani ne 14 dnů před odletem. Jde to určitě i levnějc. Let trvá 4 hodiny a 20 minut. To znamená, že na letišti v Hurgádě budeme asi tak ve 3 ráno. To znamená, že ducánek v letadle moc nebude, jak už je u mě zvykem. Než vyřídíme víza, místní SIM kartu a dojedeme do ubytování, už nám pomalu svítá. No co, spánek je prej proslabý, takže v 8 ráno nástup na spotu. Po 3 hodinách spánku, ani ne, jsme kajtovali v režimu přežití. Míša navíc stihnul chytnout úpal. V takovémhle crash módu jsme se, pochopitelně, zatím ani nestihli při tom kajtování natočit. A odpoledne už nefouká. Smutné. Jsme tady na konci dubna. Nejenom, že tu není za stolik lidí, ale ani tu není takový vedro. V tuhle chvíli je krásných 29 stupňů. Další 4 dny bude totální bezvětří, takže se budeme věnovat plážovému povalečství a poznávání okolí. Naše první výjížďka z rezortu vede do hurgádské čtvrti Al Ahia. Zajeli jsme do místní rybárny, kam si chodí vyzvedávat hotový jídla i zdejší obyvatelé. Podnik se jmenuje Abu Basmala Hlilasmak. Prostě rybárna Abu Basmala. Jen co jsme přišli, pán se ptal, jestli si dáme krevety. No tak proč ne? Půl kila krevet v těstíčku bude pro začátek stačit. Za půl kila krevet s rýží, 2 koly v plechu a 2 půllitrový vody platíme v přepočtu asi 150 korun. Zpátky do rezortu, kde máme pronajatý apartmán na celý týden. Jsou tady k dispozici 4 bazény i s brouzdalištěma pro ty nejmenší. Vybrat si můžete apartmán s výhledem na bazény nebo na druhou stranu. My volili tu druhou, klidnější variantu. S výhledem na moře, staveniště a nahory a parkoviště velbloudů. Nakolik nás to ubytko vyšlo, to si ještě povíme. Teď už ale Egypťanka a zástupce švédského opalovacího týmu vyráží na pláž, aby zjistili, že stále nefouká. Můj mikrofon by asi protestoval, ale na kajtování to zatím není. A tak navštívíme zdejší restauraci Arena. Vaří tady docela dobře, ale ceny jsou spíš evropský, východoevropský řekněme. Jídla tu stojí okolo 160 korun. Tak se pojďte podívat, co jsme tu všechno vyzkoušeli. Krevety v těstíčku a burger. Krevety podávaný s hranclema a rejží zároveň. Tomu říkám nízkosacharidová dietka. Plynule přejdeme do Mexika. Tady máme taco strojku. Jeden kousek je s krevetama, druhý se smaženou rybou a třetí s obalovanýma kuřecíma kouskama. Titul největšího oblíbence v restauraci však vyhrává zapečená tortilla s natým masem a sýrem. Ochutnali jsme i humus a kalamáry v těstíčku. Dělají tu i takovýhle pici. 150 korun. Ano, jeden kousek je za 150 kč. Dala jsem si i těstoviny se seafoodem a zdravověda taky proběhla. Nejlepší ze všeho tu ale podle mě byly tyhle ty burgery. Pozor. Fičí to. No tak honem, jdeme kajtovat. Užijte si moji jedinou natočenou jízdu. Bum. Co jsem se za svoji nedlouhou kajtovou kariéru naučila obstojně, to je zvednout kajta z vody. To by mi šlo občas. Tahle zátoka je na kajtování super. Je tu celkem mělko a nebývá tu zas až tak moc kajterů. Jediný, co by vám tu tak trochu mohlo vadit v začátcích, jsou korály. Auč. Teď už se jedeme podívat do centra Hurgády. Taxíky jsou tady opravdu levná záležitost. Odchytnete je tu prakticky všude. My ale radši používáme Uber, aby jsme se nemuseli s nikým dohadovat o ceně. 20 km z našeho rezortu do centra Hurgády stálo asi 50 korun. Hurgáda vyrostla z rybářské vesničky do jednoho z největších letovisek na pobřeží Rudého moře.
Počet obyvatel přesahuje 200 tisíc. Ve starém městě ve čtvrti El Dahar můžete navštívit nejstarší mešitu v Hurgádě, Almína. Hned vedle mešity je rybí trh, kam si můžete skočit pro čerstvý úlovky. Nebo si můžete nějaký ten kousek nechat rovnou připravit na trhu. Ve čtvrti El Dahar najdete i ovocní trhy. Jestli chcete vidět, kde nakupují lokálové, tak se tady určitě stavte. Není to ale nic pro slabý žaludky. Na trzích jsou živí zvířata, ryby, ptáci i dobytek. Můžete tu narazit i na jejich porážku. Trh je obklopený rozpadajícíma se budovama. Prostě autentický egyptský trh. No čistotu zkrátka není, ale ceny jsou tu poloviční. Kromě ovoce a zeleniny si tu můžete koupit i nejrůznější koření nebo ořechy. A nezapomeňte smlouvat, nebo se o to aspoň můžete pokusit. Dobrý je prej začít s cenou i o 2/3 nižší, než je prvotní nabídka prodavače. Dostat byste se měli zhruba na 50 až 70% původní ceny. Chápu, že to není asi úplně pro každýho, ale já vždycky ráda vidím i tu pravou tvář místa, kde zrovna jsem. Pokud je to aspoň trošku možný. Odsud už ale rovnou míříme na jídlo. Čičo? Nazdár. Jsme v restauraci Gat na ulici Sheraton Street. Jedna egyptská libra je touhle dobou asi 50 halířů. Ježiš, mají tu plněnýho holuba. Pane bože. Tak co jsme si dali, Míšo, řekni nám to. Okru, baba ganoush, mix grill, salát. Rejži. Rejži, ještě si dáme šavarmu a falafel. No, už teď vidím, že šavarmu a falafel po tomhle všem nezvládnem. Vypadá to ale krásně. Mix grilovaného skopového a kuřete. Humus, baba ganoush, spečených lilků a okra v rajčatový omáčce. Možná bude ta okra čověče. Asi jo. Ani jeden nejsme moc velký fanoušci skopovýho, ale z toho grilu to bylo fakt dobrý. Všechno. Všechno to bylo vynikající. No a celý to stálo asi nějakých 530 egyptských poundů, což je prostě, já nevím, 265 korun. Za takovou hostinu myslím, že docela dobrý. To teda. Do centra Hurgády jsme na jídlo zamířili ještě jednou na doporučení jednoho pana taxikáře. To dobrý. V té minulé restauraci nám chutnalo o hodně víc. Tady jsme si dali rýži se skopovým a kuřecím, šavarmu, falafel a tabulech, což je malej salátek z bylinek, bulguru, rajčat a dalších ingrediencí. Za tohle všechno jídlo, včetně dvou vod, jsme platili 381 liber, což je 190 korun. Teď už ale honem na pláž. No čau. Tak co myslíte? Je to to molo, kde se můžete nechat sežrat žralkem? Hezká mlha, co? Až na to, že to není mlha, ale plošnej postřik proti přemnoženým komárům, který šířej horečku dengue. A to nechcete dýchat. Fuj, jdu se zavřít dovnitř. Toto je údajně pitná voda. Já tomu moc nevěřím, že to pak ještě oplásnu touhle.
Vy byste té filtraci věřili? No, já radši svůj střevní mikrobiom nechám odpočívat. 6-litrová voda v turistickém supermarketu stála 18 korun. V místňáckém obchodě jsem pak 12-litrovou kupovala za 10 korun. Filtraci už jste viděli, ještě vás vezmu do lednice. Tak co jsme koupili? Rajčata, sýr feta, petržel, tuňák pálivej, tuňák nepálivej, 30 vajec, máslo pod krevety, který máme v mrazáku. Tady jsou prsa kuřecí, který už jsme dvě spotřebovali. Tohle je ze včera nějaká konzervička, kdyby bylo potřeba, a rajčatová omáčka. Víno, voda, kokosová voda. Twinkies. Krevety. Expirovaly před 4 měsícem, ano. Co se dá dělat? Ale byly dobrý. Tohle je ten turistický supermarket, kde jsme nakupovali. Máme ho nejblíž a dostaneme se sem za pár kaček úbrem. Ceny tu jsou vyšší než na trzích, ale pořád se to dá. Zelenina a ovoce jsou tu levný, věci z dovozu jsou pak s přirážkou. Koukejte, jak je ta zelenina prťavoučká. Třeba takovejhle melounek tu byl za 11 korun. Koupili jsme si i sultánovo kafe, směs arabiky a robusty. Pitelné. A sýry z dovozu, ty tu jsou se značnou přirážkou. Vzhledem k tomu, že jsme měli kuchyň, tak jsme si i sem tam něco uvařili. Bydleli jsme v Selena Bay Resortu, protože to tu bylo přímo u našeho kajtového spotu. Ubytko stálo 4200 korun na celý týden. Teď už ale vzhůru na letiště, ale neloučím se. Páč se brzo, určitě vrátím. Let domů stál taky za to. Poprvé jsme letěli Embraerem, přesněji tedy Embraerem E190, a tenhle zážitek už mi nikdo nevezme. Nejenom, že let měl zase několikahodinový zpoždění, ale v tom letadle byla taková klendra, že i zimní čepice přišla k duhu. Tak a touhle delikátní svačinou se s váma pro dnešek loučím, ale nenadlouho. A vy nezapomeňte dát like a odběr, tak zase příště. Nazdar!